Tak my jsme hlavně byli tady na těch, na tý, na tom vandu nad náma. Tak jsme se vraceli už za ženě. A myslím, že i oveček tady to byla světlo nahoru. Jo. Teda ne pirátů, ale pirátů taky, ale to vždy. Zvána má předpisově dvoje. Taky vůdce. Není blbý. Není blbý, já bych se nechal vyhodit z práce. To nechodíš. To bude drama s Hankou, to si tady počkám. Oblezeš mě, nebo? Počkám. Tyjo, to je nádhera. To je nádhera. Já do tohoto sluníčko. Počkej, ještě spadne ceně hlavu, ještě to odtaje. Jsou kejče. Jsou tady ty stupátka. Stupátka a chytátka, veď? Mám ty fotky, kde tady mraky, tak já vám to pokud ukážu. Vevnitř možná tam. Takže nebude můj první pád do trhly nafilmovaný. První a poslední. Tak to by bylo smutné, kdyby byl poslední. No tyhle trhly vypadají dost hluboký, ne? To je pro ty lyžaře, aby nemuseli stoupat. Продолжение следует...
tam nahoře jsou připravení lidi. Jo, jo. Ty jsi byl oba. No jo, to je tam. Tu prlici. Ale nekličuje. Koda. Třeba s těma hasičema, že jo, to je dobré. Jsem postavil, tak to nemá hlavu.